Tak dobrý den, děkuju panu Kolářovi. Je vidět, že chodit na takovýhle akce se vyplatí. Já se jmenuji Jan Korál a jsem provozovatelem jednoho z těch takzvaně proruských webů. Tak když chcete chtít... Prosím? NVOO.org. Jenom takový... Bohužel ne, no. Bohužel mě Rusko neplatí. Tak jeden takový krátký vtip na úvod, když se chtěli... Lidi z Čech ze Slovenska mě platí. Fajn. Dost málo. Ale je takový dobrý vtip. Zhruba tak polovina informací těch takzvaně proruských pochází například od Američanů nebo jiných lidí ze západní Evropy. To je tak pro začátek. No, nechci se tady pouštět žádný z témat. Ne, kde pak? No, jsou autoři. O to teď nejde. Jedna z těch problémů, proč ty lidi chodí na ty takzvané konspirační nebo alternativní nebo proruský weby, je ten, že vlastně ty hlavní média, ty mainstreamoví a politici a prostě lidi, kteří prezentují takovéto názory jako vy, takže nekomunikujete. Takže to hlavní, to, co tady chci dneska říct, je vlastně, že vám chci sdělit nabídku, zvlášť tady slyšně, když je komunikace a diskuzi nad těmi jednotlivými spornými informacemi. To prostě nejde. To prostě nejde, není o čem diskutovat. Rozumíš, o lži se nedá diskutovat. Tak fakta se mají zkrátka objektivně prokázat. To je jako známá věc. Stali jste ochotní se nějaké takové diskuze zúčastnit se mnou, se spoustou lidí, kteří dělají podobné věci. Existuje například projekt typu debatní klub, že jo, protože během nějakých pár minut tady, my tady nevyřešíme nějaké konkrétní věci. Třeba konkrétně to je 11. září. Ano, si tomu smějete, vás bohužel ve výsledku menšina, ale to je jedno. A mimochodem, pokud teda nevíte, pokud kdo za spoustu těch domů stojí, tak vás milé rád seznámím se spoustou lidí, kteří to dělají a nemají potřebu se tím tajit. Takže ten tak mimochodem. Takže ten dotaz, dostaně vás spousta lidí doma uveření. Takže platí, ten dotaz je pro všechny, kromě pana Fischera, u kterého to není tak úplně jeho, řekněme, práce. Pojďte se pustit do té diskuze s těmi lidmi, kteří dělají ty takzvané proruská média a pojďme se na ty konkrétní témata bavit. Prostě Rusáky nemá nikdo rád a všichni jim ubližujou. Všichni jim ubližujou Rusáky. Jako nikdo. Takže dotaz je, zda jste ochotní do této diskuze. Slyšeli jsme nabídku, teď já poprosím našeho stebe na to zareagovat. Děkujeme. Já se snažím s těmi lidmi komunikovat samozřejmě v rámci mé novinářské práce. Dneska jsem jeden takový rozhovor půlhodinový s jedním pánem, který provozuje právě jeden z těch webů vedl. Zároveň jsem se s ním bavil již i před časem. Kdybyste mě třeba seznámil a to nemyslím nějak teď jako výsměšně, kdybyste mě třeba seznámil s lidmi, kteří stojí za některými anonymními weby, tak to samozřejmě bych byl rád. Jsem na Twitteru, na Facebooku, komunikuji tam velmi aktivně, pojďte mi to do zprávy, určitě rád se nechám vámi přivést za těmi lidmi, kteří se skrývají a nedaří si mi je rok odhalit. Takže bych jsem ráda reagovala na tu ponuku. Měla problém s tím se sednout a pobavit se o motivaci a o tom, jaký máme rozdíl, jako možno dva názory, ale veřejně odmítám mě podívat do takovýchto diskusí, protože z toho důvodu. Poprvé mám pocit, že to legitimizuje tyto jako, tento diskurs, který mi dáte vlastně. Podobnou strategii mají parlamentaristy. Máme tam aj tých. V podstatě jsou to dva
názory na rovnaké úrovni, nemyslím si. To se z toho druhého důvodu, že to většinou nie je konstruktivná a věcná debata. Bavit se s někým o nějakých konšpiráciách o tom, že USA nás chcú ovládnout, že začali Majdan. O tom, že média nám všetky klamu, že se nám to, že niečo... To se nebavím o nějakých argumentoch. Já mám pocit, že to vlastně se mě snaží jako ty argumenty nějak jako ponuknout, jako konšpirácie a různé názory a taky to. To nie je pre mňa... To pojďte prokázat, že je pravda to, co tady... Ako vám mám niečo... No tak vás mám... Pojďte si to vyskúšet. Ja bych jenom do toho vstúpil, než se nám to úplne vymkne z rukou, ta debata. A pokud byste souhlasili, takže bychom tu další debatu nechali na zbytek večera. Poděkovala bych našim panelistům a přistoupila bych k milé naší tedy povinnosti, a to je pokřtít knihou.